Tak napřed snad informace o mých studijních úspěších. O té pěce z průzkumného diktátu s veřepí šakali zavile vily jsme mluvili posledně. Tady tuhle nedostatečnou jsem si opravil recitací básně, jak lvové bijem o mříže. To bylo rovněž 5. A teď to následuje v rychlém sledu. Rovnice o jedné neznáme, 5. Nedodání rysu, 5. Fyzika, rovnováha na páce, 4-. No vidíš. Nech si to. Jaké jsou příčiny krachu? Počkej, Jirko, nemůžeš už hovořit přímo o krachu. Vždyť jsi sotva začal. Samozřejmě. Jaké jsou příčiny krachu na newyorské burze? 5. Výskyt dusíku v přírodě? 4. Tak. A teď mi řekněte, co s tím hodláte dělat? Víš, Jirko, jestli ty nejsi v té škole pasivní. Co? Například můj kluk. To taky není žádnej Einstein. Ale je první ve sběru. A hned se na něj ty učitelé jinak dívají. No, to je možný, že by ty odpadky sehrály svou roli, ale to není podstatný. Podstatný je můj prospěch. No, já myslím, že si musíme přiznat, že ten prospěch nemáme takový, jak jsme si slibovali, ale já bych to neviděl tak černě. Ten celkový obraz, jak si nám ho tady nastínil, není samozřejmě nijak růžový. Ovšem, a to nesmíme přehlížet, a tady bych s tebou nesouhlasil, že jsou tu už zárodky toho pozitivního. Mám na mysli tu pěknou 4 z dusíku. Nebo ta rovnováha na páce, že? To jsou 2 první vlaštovky. Tak tyhle vlaštovky si pouštějí na ředitelských poradách. Ale tady si musíme přiznat, že propadám. A já se vás ptám, není vhodná chvíle na to, abych sám, dobrovolně a se ctí, zanechal studia? Vyloučeno. Nesmysl v žádném případě. Jak chcete, já jsem vás varoval.